Čus lidi, já vás dám zpátky do našeho dalšího videa, či dalšího dílu ze hry Evilland 2. Dneska tu máme znovu opět dvojku a tentokrát jsem zjistil, že do té kapitoly Classroom se asi nikdy znovu budeme muset vrátit, pokud nám tam teda něco bude chybět, ale dneska se jdeme pustit do druhý kapitoly a to je Garden, takže jdeme na to, než tam blezu, takže nezapomeň dát like, odběr se zvonečkem, přidej super koment a my jdeme na to. Přejste mě, nebo jsem si vygooglil, že tam budu potřebovat tady tohle. Takže já si to tam vezmu a my jdeme teda na to. Nevím, jaká by to měla být kapitola, něco chemistry experiment, nebo něco. Hej, kam to teda je nějaký Anglii? Kam? Celkem zajímavý musí to jako to. Okay, tam, tady je lopata. Tady je pořád rozbitá věc, tady takže když vypnete všechny ty sklenky, tak to nebude je tohle už známe z Ice Creama. Padlocky. Nevím, co to znamená, ale něco jsme našli, nějaký klíč, takže ten asi bude užitečný. Radši to vezmu všude. Protože nikdy nevíte. Radši to nám dušu všechno tady. OK. Kam to... Tak kámo, tak to je úplně skvělá možnost se schovat. Hezky, takže vy to zase uvidíte v timelapsíku. Jakože já slibuji v tom videu, že to bude v timelapsu, ale ono tam asi nebude, takže...
nebylo. Možná? Já si tu lopatu radši vezmu. Radši si vezmu úplně všechny itemy. Takže, ježišku. Tady. Ten mám pocit, že bude hodně důležitý a hodně bude říkat o člověk týhle hře. Takže bratím šotru. Tady je ještě. Jo, takže odtud asi vychází ten Ivon. Všechno je to jakože menší videonávod pro vás, kteří byste si tuhle hru chtěli zahrát a neviděli jste, byste si hrady, tak tady máte i normální nápovědy. No ok, takže teď to znovu zase dát dolů, do toho našeho sklepení podzemí. A tím jsme celkem jako rychle jako ukončili video jako. Já si tu lopatu kratší vezmu. Jako i když nevím, co budeme dělat v etiku a Čorži, což je kostel, tak to je jedno, neřešte. Já i tak nevím takový, jak tuhle celou hru vyřešit. Protože Porty neudělal, nedokončil Ivlan 2, mám pocit, že z toho natočil jakože nějaký videa, že? Ale i tak ty videa jsou úplně jiný, že teď je byl Ivlan 2 nový update, přidali tam zase nový itemy, nový všechno. Trošku to pozměnili, protože ta Ivlan 2, úplně ta první verze, byla úplně jiná, vypadala úplně jiná ikonka, teď je zase úplně jiná, teď zase to úplně aktualizovali. Ale vím, že se jde z tyhle ty starý verze stáhnout. Takže tak a... Když fakt jako nevím. Jo, na všechno odpovíde you can use your hands. Jako nevím, jestli do toho etiky můžeme dostat. Já jako potřebuji počkej. No to nevím. Chceme využít nějaký zlomený prvn. To si ze mě děláš. Srandu, myslíš? Fakt, jako... Ok, ale ještě... To nejpneme až všichni udělat, takže... Já bych teď šel nejřeči transformat, to je to... Hodný pasažo, takže... Mám... Kód, který se vždycky mění. Tady je zase nějaký...
po příště taky to celkem zajímavé. Měl by tady být zase true ending. Ty papučky musel být. Kámo. Skříň, schování. OK. Vystačí na deline. Dvaše ramky. To co být je. Main door, padlock. OK, takže tady to vypadá, že utečem asi. Kam to je ten s těm bršišák? Nikam. Ty normálně slepá, víš? Ještě vytvořím, příště. To bylo to. Taky tady jsou ještě nějaké. Zase teď. Tady je to největší komba. Tady je to největší příště. Ty to hun. No a to je za chvilku i tak zakončení. Takže pokud se vám dnešní video líbilo, nezapomeňte na to like, odběr se zvonečkem, přidejte super koment, no a my se uvidíme u příštího videa, či příštího dílu, zase Evil 2, takže šus.